Yo, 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 what's up, hololaj, já jsem Xna, já vás vítám u tohoto, no, speciál za 80 odběratelů. Chci vám všem poděkovat za tady tu hranici, jo, děkuju prostě všem, jo, díky, díky, díky. Chci rozhodnout a rozhodli jste si o GTAčko, takže máte ho zde, tak video podpořte lajkem, odběrem, sdílení, já ten vokcávat a můžeme jít rovnou na video. Pomoc! Pomoc! Ale zkus neumřít ještě. Ne, do prdele, já jsem to urval do sloupu, já si umřu. Já umřel! Ne! A takže pokud chcete hlasovat i o dalším videu, tak prostě jděte na follow. To se tom zamotal. Prostě pokud chceš hlasovat o dalším videu, jdi mi dát follow na Instagram, ano, přesně tak. A vidíš. Ale já jsem dobrý. Tady jsem teda nějaký easy, co tady, tady to je race nebo skill test? Skill test. Skill test. Jedu. O, já vím, co to je. Tady to je docela těžký zrovna. Aha. And you fail. Jak jsi to udělal? Au. Jo, to je tohleto. Dobrý kámo, já jsem se převrátil. Převalil. To vybral kámo za mafu, kámo, do prdele. Je to easy skill test. Už to máš? Jo. A brzdí ale. Ty jsi spadnu. Kam co tady dělá ten debil? Ho! Hovno! Ne, no, ne, dobré. Převrať se. Mám to, jsem nahoře. Počkej, a to je tady už je poslední, nekam. Jo. Jo, jo, převrať se. Převrať se. Jo, jo. Ne! Ne, ne, ne! Ty jsi byl na poslední. Ty jde... Jdi do pr... No? A checkpoint ty... už. No, ještě musíš nahoru. Se dostat na tu plošinku. Koukej, počkej. Jeď prostě rovně a narazíš do ní a zjistíš, kde je. Jenom jeď rovně a zapíchneš se tam prostě. Ne! Ano, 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 ty jsi mě zachránil. Ahoj. No, máš A a D a nějak se odbugneš, tak pojď. Ano, ano, já to dokázal, kámo, fanfáry. No, pojď, pojď, pojď. Kámo, jsem dobrý, ne, kámo, v klidu, kámo, starý panik. Čekaj, to je jednoduchý. Ty hajzle, ty hajzle. Kámo, ty jsi takový had, kámo. Ne! Ne! High record, high record. Do p*** tam! Devět a natočím si do speciálu, kde děláme Kajo, Periko, hejst. Proč? A co zbytek penízku? No a mě taky... Jo, já to takhle zvokajen! Ano, ano, ready! To jsem já, pi***! Wuhu! Ach jo, že já to dělám. Je, jupi, už plavem. No rovně, jo, rovně k té tečce na minimapě. A netref žádnou tu bombu, prosím. No, ty můžeš to jenom provat, do ní můžeš nabourat. A seš si ty, že se do toho tunelu trefím. Ty vole, hla, se do něj trefil! Hovnu. Paša, nesmí vás spotnout nic u těch kamer, jak jsou takový ty na minimapy, jak jsou ty modrý kokotinky. Možný jde teď avkno. Kamo. Tady stůj. Stůj. Jo. Tady můžu. Avko. Tak jo, třeba 10 vteřin budu jenom. Nemůže avkovat. Dobrý. Dobrý, jsem back, děkuju všem za... Dobrý, nás ale pinkuje. Míří přímo na mě, to se mi nelíbí. Protože... On už... Nestál tam, kde jsi měl, Vary. Zabijte se, vole. Proč? No, zabijte se prostě. Vary to pos... Ahoj. Já vás vítám u tady toho hejstu prvního, samozřejmě na první pokus. To jdeme dát. Aha, čtyřku. Čtyřku držím? Držím čtyřku. Ne, to tě nezabije. A co mě zabije? Ne, čtyřka v inventáři, vole, máš. Proč tu jsem? Jo, já už vím, proč tu jsem.
Čekej, hlavně tady. A zasní si, vole. Tam nesvítíme to bublí, chápeš? Machavek se na to známa. Mám kartu, let's go. Mám někoho zabít nebo ne? Já to nechám na ne. Tebe. Čekejte tady, bachať vás nespotne nikdo. Nemusíte jako všude za mnou. No. Ale já potřebuji dolů. Já byl zabít jenom garda. Tam je jaký kostlivec. Minigun. To je boss. A tak když mu dáš hlavu, tak zjistí tak, to někdo? Jo, protože on jakoby přežije docela dost. Musím to prorušovat. Tu. On si tě jako nevšim, Sébo. Tu. Nice klíče. Tu. Pojď tě nahoru. Ne, tady vlastně, když půjdeš jít? Sem. Když půjdeš sem, tak to dáš. Ečko. Nedám. Počkej, to painting, beru. Ne. Proč ne? Ne, to je nejvíc, já pojedem radši výtahem, vole, až s váma tam nechodím přes tu mapu. Jdem pěšky, hoší, jebu na to. Co jsi posral? Mamo. Kucí, počkejte na mě, já vás mám rád. Bare, ty strašně svítíš, ty nechoď vepředu. Pojďte sem, dolů. Aha, ono to je vlastně, já jsem Nechoď dolů. Dělej, pojď dolů. On se rotejtu. Vek si mu, pojď sem, kam jdeš? No je pro mě, já jsem to spletl. Tady. Jsem koukal na mapu, kama, já koukám přijde na ty NPCčka, já se hrozně bojím. Ej, podle toho cávka, co k nám povídá, tak tu prý nemáme bejt. Pavel. To je Pavel? Pavel, ano. To je takový demenc, kosatky. Aha, dobře. Mám to. Čekej, Vary vole, kam ty jdeš zase? No, tak pojď Vexík, sebere go, díky, pojď sem. A pak uvidíš, jak budou naskakovat ty penízky. Ty píšťalo. No pojď, dej to tam ty cihličky, dej to tam pořádně, vůbec to neboj, chlapče. Ty píšťalo, kam půl milionu. Milion! Teď tam budou nový NPCčka. Fakt? Nám to vezmou. Nevezmou, oni se berou kolem nějak asi 120k, tak nějak. Jdeme. Aha. Musím uznat, že máme kvalitní masky, jakoby vůbec nás nejde vidět. Viď. A my za tebou nebo na? Jo. Pojďte se! Tak si nevypadni. Kam to je něco furt kvičí, vole. Já jdu sám, tady jsem prý v pořádku. Podívej se, zase to tady otevřen. Zavírej. Teď. Dobrý. A běž sebrat zase ty cihličky. Neber hlavně cash. Cihličky. Kde jsou cihličky? Ne! A proč ne cash? No protože z toho je míň. Tak taky vám cash, ne? No já doberu tohle a pak začnem brát cash. Dobrý, já mám loot bag plnej, takže já smlouvám. No Vary, ty to můžeš brát ten cash už. Počkej, kde je další cash? Jo, to je dole, ok. Macha NPCčko. Já jsem utekl mamince. Tak jdeme sem. To je milý, co? Dobrý den. Bacha, tam bude další, jo, bacha. No tak tam hlavně teď nelezte. Počkej, tak 3, 2, 1, teď. Jste si vědomi, že na vás čumí kamera, že jo? Nečumí. Tak jo. Už jste vevnitř? Jo. Já ale nemůžu krást, já nemůžu učit. No Vary, musí. Ty jenom čum. Čumím, na tebe. Ty mini pindíku už mě začíná trošku štvát. Je taky kámo, já se obojím. Kam jsem to všel kámo? Kam jsem to jako dement šel? Ty vole. Tak ty seš magor hochu. Víš, že takhle nás můžou spotnout. 3, 2, 1 teď. Ty dojem, že sem někdo půjde. Nelez tam ještě Vexne, nelez tam hlavně. Tam stejně Aňas. No už tam můžete jít. No vlastně vy se nic neseberte, vole. Seberme, ale tím jste tady v bezpečí. Však to vidíš, ten lootback, kolik tam máš. No, já jsem v půlce. A ty aha. Procenta, co děláme, tak ty 2 miliony se rozdějí podle těch procent, že? Mhm. A lootback je plný. Tak jdeme. Bacha na mini pindíka. Tady je hlavní bráno, co? Je to půl hodiny budem zkoumat, vole, jak se to otvírá, čum. To je prostě velký tlačítko, jak kde bylo, vole. A jo. Já do toho kopu. A nejseš ty, Vexíko. To má se každý svýho, že? Tak, teď počkej, teď to bude docela záživný s váma, proto musíme vzít motorky, vole. Vario. No, tu dej Vexíkovi. A kudy mám jet?
My, ne, ty nejezdí zatím. Mám stát, jo. Mary! A pomalu tady, nejezdí rychle, vole. Teď už to je jedno, ne? Ne. Tak ale pojď! Helikoptéra, já mám taky jenom... Já vím, jedem, pojď. Teď už může jít normálně. Ne. Kam to tady, ty to tady bereš, kámo, že... Člověk... No, tak... Já to hlavně nechápu, jakoby, když už jsme pryč. My jdeme ještě... Nejsme, nechápu. Jo. Chápeš, že my, jak mě nás spotnou, tak do tebe začnou stříhat a to ti ubírá strašně peněz. Nebo když se vymeleš, že jo? Tak oni si konečně všimli, že tady jako už někdo krade, tak na nás vzali helikoptéru, jo. Jsou šikovný. No, to je jenom Rubio. Bacha, běžte do prdele, ať vás nevidí ten Borec, odejte. Jo, dobrý, tak pojď. No by tady měla být každou chvilku ta Helena, jo. Už letí. Ale, budete sem? No, otevřete to tady někde z boku. Tady to. Dost. Oh. No. Kam jste šli? Drže Ečko. Jo, aha, vás jsem tady zavřel. Tady NPCčko, kámo, mě sputná. Bacha na Helenu, jak se jde? Dobrý, kámo. Tvůj Vary, tvůj Vary, dobrý, tak, otevři. OK, tak jedeme rychle, hoši. Hlavně nikdo nechcípněte, prosím. Jeď, Vary, Vary, jeď. Jeď. Jeď pryč. No. Rychle. O, to je dobrodružství. Krupte Helenu. Tu nezabiješ. To má neprůstřelný skla? No, ona nejde se vyjmout. Jeď. Vidíš, už za náma nejdou. A jo. Tak jdou. No to je jedno, jeď prostě. No, easy. Jo, nice. Zajímavá. Mě už ta animace jebe. To je pro mě a vy střipovil ještě prdel. Proč si ty peníze nenecháme rovno? To je za s kým je tohle. Tam se máš napsaný, kolik jsi dostal. 400 tisíc. Jo takhle, pičičko. Ty ve Vary, ty se z toho nebál. A jo? Ach jo. Vary, co to je? Už jsi do prdele, kámo. Co to je? Víš? Tak jdu na mě, vole. Tak si jde. Nice. Order drink, tak myslíš, že tady budu mít zdarma, když je to moje, vole? Jo, budu. Koukej. Jo,